My jsme hosty v kanceláři hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického. Jsme tady proto, aby jsme bilancovali rok 2017, aby jsme se podívali do roku 2018. Dobrý den. Dobrý den. Jaký byl ten rok 2017 pro Pardubický kraj? Pro nás jako pro krajskou samosprávu to byl rok první v rámci dalšího volebního období. Nová koalice se nemusela seznamovat s řadou záležitostí, kterými se Pardubický kraj zabývá, protože několik radních nebylo nováčky a to je určitě dobře pro kontinuitu, takže my jsme ten letošek na jedné straně měli poměrně klidný, pokud jde o vzájemné vztahy a pokud jde o čas na práci, protože to je vždycky důležité, aby člověk, který má něco vytvářet, tak měl pokud možno klid na práci. Na druhou stranu musím konstatovat, že pro mě osobně byl často hektický, protože jsme zažili několik mimořádných událostí, na které neúplně rád vzpomínám, ať to je pád střechy v České Třebové, protože snímky z příslušného turnaje ze zápasu dětí proběhly celým světem a Česká Třebová, Česká republika se stala nechvalně známou opravdu na všech kontinentech. Záhy poté, když jsme tento problém začali řešit, tak se přidal další a to byl výbuch ve strojírnách v Poličce. A těchto mimořádných událostí bylo několik a ukázalo se, že tyto události prověřili a myslím, že i zocelili nejenom mě osobně, ale celý integrovaný záchranný systém a musím konstatovat, že nyní na konci roku lze říci, že všechno bylo zvládnuto tak, jak má. Pokud jde o nás jako o kraj, my vedle těch standardních záležitostí jsme v letošním roce hlavně připravovali velké projekty, na které jsme se soustředili, protože jsme i slíbili ve volebních programech, ať je to řešení centrálního příjmu v Orlicko-Ústecké nemocnici nebo v Pardubické nemocnici. Zároveň jsme začali řešit jakousi studii a následně předpokládám i přípravu projektu a realizace parkovacího domu přímo v nemocnici. Čili snažíme se vytvářet podmínky k tomu, aby obyvatelé Pardubického kraje měli jaksi dobré veřejné služby, a to nejenom tedy ve zdravotnictví, ale i v dopravě, i v sociální oblasti a samozřejmě ve vzdělávání. Takže ta činnost byla poměrně rozsáhlá, ale já za sebe říkám, že rok 2017 byl pro Pardubický kraj úspěšný. Vy jste nejdéle sloužící hejtman Pardubického kraje, jste pátý hejtman, máte za sebou 5 let. Jako ČSSD máte pod sebou vlastně 5 krajů. Je to opravdu rok, který vás provázely 5? Tak jde o to, v jakém známkování, jestli v rámci naší stupnice, která se používá ve školách, tam doufám, že ne. Tady bychom možná mohli použít stupnici ruskou, doufám. Ale myslím, že to číslo 5 opravdu je letos takové kouzelné, protože jsem opravdu 5. rokem ve funkci. Ale myslím, že pořád mě ta práce baví, protože to je taky základ, aby člověk byl kreativní, tvůrčí a vytvářel nové hodnoty, tak musí mít k práci vztah. A přestože funkce je poměrně náročná časově, tak si myslím, že je zvládnutelná. Pokud jde o ty další záležitosti, nevím, musí posoudit samozřejmě veřejnost, jestli se nám věci daří nebo ne. Pojďme se podívat do budoucnosti. Kraj je stejně jako každý živý organismus postaven na různých složkách. Je tam srdce, je tam doprava, je tam zásobení živinami. To samé určitě funguje v kraji. Na co budete klást důraz? Co vás čeká v tom příštím roce? Jsou to silnice, je to zdravotnictví? Co to bude? No, jsou to všechny vyjmenované priority, protože v oblasti silniční sítě máme obrovský dluh a ten dluh není jenom v Pardubickém kraji, ale obecně v silniční síti České republiky, protože kraje jsou zodpovědné za silnice nižších tříd, to znamená silnice 2. a 3. třídy, a tam je podinvestovanost jenom v našem kraji 15 miliard korun. Čili i když v posledních letech zvyšujeme investice a obecně tu výstavbovou činnost, tak se přesto nedaří ani prostá reprodukce, což je bohužel dluh ještě z minulého režimu, protože těch silnic u nás vzniklo v 60. letech velmi mnoho, ale bohužel nevalné kvality, a ve chvíli, kdy my dneska opravujeme, tak tu silnici připravujeme tak, aby desítky let vydržela a aby to nebyly jenom jakési výspravy, na které sice byli lidé v minulosti zvyklí, ale je potřeba práci dělat pořádně. Takže určitě silniční síť a i zlepšování je téma na celý příští rok. Já už dnes mohu konstatovat,
že jsme hospodařili velmi dobře, protože inkaso daní, které k nám chodí, tak je oproti rozpočtu vyšší od 470 milionů korun a my takto vždycky peníze, které uspoříme anebo jsme schopni koncem roku vytvořit, tak přesouváme do dalšího roku a čistě na investiční činnost, což je nejdůležitější, protože se jedná pochopitelně o opravy nejenom silnic, ale i středních škol, nemocnic, jak jsem naznačil, chystáme celou řadu velkých projektů a ty se bez peněz neobejdou a evropské fondy nejsou na všechny věci. Opravdu dneska projekty z evropských fondů jsou velmi omezené, je to dáno vždycky prioritami, takže na řadu věcí my nečerpáme, protože řadu věcí podpořených z evropských fondů prostě nepotřebujeme, ale přesto se snažíme čerpat dobře. Nicméně ta vlastní investiční činnost bude zásadní, protože velké projekty, zejména v oblasti zdravotnictví, jsou na stole. My sedíme u adventního věnce, pojďme tady symbolicky uzavřít, udělat tečku za tím rokem 2017 a otevřít cestu třeba pro ty investice a pro další lepší kroky, pro další rozkvétání Pardubického kraje, tím, že zapálíme tu poslední čtvrtou svíčku. Já myslím, že je to opravdu pěkné symbolické zakončení letošního roku. A já bych chtěl především popřát všem občanům Pardubického kraje, aby v příštím roce se jim dařilo a co jiného potřebují především pevné zdraví. Já vám děkuji a i vám pevné zdraví a hodně štěstí i celému Pardubickému kraji. Děkuji. Děkuji.